Pozvání přijala také náměstkyně primátora statutárního města Havířova, paní magistra Jana Feberová, která vás pozdraví. Vážení pánové, chtěla bych v prvé řadě poděkovat za pozvání na tady tuto inspirativní sešlost, když to tak řeknu, klubu Vinálově, a jsem ráda, že vás je tady tolik. A v prvé řadě bych vám chtěla všem popřát v novém roce pěkné dny, plné zdraví, spokojenosti, ať jste všichni, ať se vám všechno vydaří po celý rok. A panu předsedovi bych chtěla popřát, ať se vaše členská základna po dnešním dní a pak, až se to bude prezentovat do médií, rozšíří. Určitě se tomu věnujete a věnujete veškerý čas tady tomu všichni členové a určitě to je časově dost náročné. Moje sestra tady tomu holduje, sice bydlí by se nad Labem, ale už tomu se věnuje asi 20 let a hledá pořád naše nějaké předky a pořád mě něčím překvapuje a já vždycky tvrdím jako fyzikářka, že nevím, jak to teda všechno je, jestli to je všechno správně, ale možná třeba taky někdy najdu čas a budu se tím věnovat. Takže já vám přeju, ať se vám daří, ať jste při té své činnosti, hlavně vaši členové spokojení, ať vám to přináší radost a pořád nějaké nové objevy a hlavně teda, ať jste všichni zdraví v novém roce. Děkuji.